Takže čaukňok, já se jmenuji Teplý Vorvaň a toto je takové uvítací video, proč se jmenuji Teplý Vorvaň. Tak, zrovna vám to pustím. 3, 2, 1, cvajím. Áno, Vorvaň. Vorvaň, dáme mu meno. Duhový Vorvaň, čiže to bude... To bude nejaký buzerant, buzerantský Vorvaň, predstav si dvoch tých Vorvaňov, ak šukajú. Mohol by Vorvaň vyfajčiť inému Horváňovi. Horváňovi? Nášmu triednemu Horvátovi? Pozri sa, ak ten Vorvaň podkyna tí ľudí. Spoločne s Matúšom sme sa rozhodli, že tomuto nádhernému, teplému Vorváňovi dáme meno Gregor. Takže pokiaľ je niekto z vás Gregor, sorry kámo, ale tento Vorvaň je proste buzerant a volá sa Gregor. Takže doufám, že už jste to pochopili. Jmenuji se příjmení Gregor a proto jsem založil tento nový kanál, na kterém budu natáčet úplně cokoliv si budete přát. No a to z tohohle videjka bude asi všechno, takže no prostě čusí busí. It's mine.